ten čas rychle letí. Kde jsou ty zlaté časy, kdy jsem si jen hrál a svět byl pro mne ráj. Byly to krásné chvíle, zpět nevrátí se více, jen srdci zanechali vzpomínek na tisíce. Tam daleko v horách, v malém údolíčku, tam jsem zanechal vše, co bolí v mém srdíčku. Tatíčka, matičku a kamarády věrné, kteří mě v mládí měli tak rádi a z lásky dali mě vše. Za nocí, když usínám, často si rád vzpomínám na... Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův ať je s vámi se všemi. Drazí bratři a sestry, milí rodáci, vážení hosté. Mé jméno je otec Pavel Rostislav Novotný a jsem farářem tady v Čáslavicích, kam tato krásná obec Římov patří. A my dnes společně se scházíme, abychom mši svatou poděkovali za tuto krásu, za tuto zem, za naše drahé rodáky živé i zemřelé, za ty, kteří nás svým životem vedli k Pánu Bohu a skrze víru, naději a lásku nás učili milovat tuto zemi, tuto vlast, tuto obec. A tak vás ještě jednou upřímně vítám při této mši svaté, která nám má znovu připomenout, že i my jsme povoláni k tomu, abychom svým životem žili krásný a plnohodnotný život. A tak dříve, než uslyšíme Boží slovo a budeme moci slavit Eucharistii, zamysleme se nad sebou, vyznejme všechny své hříchy a slabosti, abychom s čistým a upřímným srdcem mohli slavit oběť nejsvětější. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděla a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Ta radost je dvojnásobná. A tak vám přeji, aby tento sváteční den byl pro vás opravdu radostným a abyste ho prožili jako v té oáze klidu a míru. Nejenom u té vody, ale v prvé řadě mezi sebou navzájem. Amen. Prosím, povstaňme. A se všemi, kdo jsou pověřeni, abych tvé církvi konali službu.
Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení, a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly, se svatým Martinem, s našimi otci Augustínem a Norbertem, svatým Cyrilem a Metodějem, se svatým Floriánem, se svatým Janem Nepomuckým a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí. Jen vám, jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Byl předán veřejnosti tento památník Pavlín Spolůvcem. Na pomníku je vytesáno 33 jmén mužů, kteří se nevrátili z první světové války, a 4 jména obětí druhé světové války. Mnoho z nás okolo pomníku denně prochází nebo projíždí, aniž by si uvědomovali, že tito muži museli položit své životy proto, aby se do naší země vrátila svoboda, která byla následně opět potlačena a trvala mnoho let, než byla demokracie obnovena. Nemalou měrou tato doba poznamenala osudy mnohého z vás. Přejme si tedy, aby život, který máme před sebou, jsme mohli strávit v míru a bez strachu z války. Aby práce, kterou odvádíme své zemi, byla konána s cílem učinit šťastnější život svých blízkých i celé naší společnosti. Pustíme minutou ticha památku obětí obou světových válek, ale také památku všech rodáků a spoluobčanů, kteří se dnešního slavnosti hodně dožili.
dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal na dnešním setkání rodáků opět po 5 letech. Dále mezi námi vítám dechovou hudbu Rodanku Střebiče pod vedením pana Matouška, která se již sama představila. Po úvodním slovu starosty obce pana Nováka vystoupí naši nejmenší z mateřské školy pod vedením paní ředitelky Jany Dokulilové. Poté bude následovat volná zábava. Nyní bych již slovo předal starostovi obce panu Novákovi. Vážení rodáci, vážení přátelé, dovolte mi, abych vás jménem zastupitelstva obce i jménem svým přivítal na 3. setkání rodáků a zároveň vám poděkoval, že jste přijali naše pozvání. Odměnou je nám váš zájem a zaplněný Římovský kulturní dům. Od posledního setkání, které se uskutečnilo 17. června 2006, uplyne zanedlouho 5 let. Toto období uteklo jako voda a my se zde opět setkáváme. Někteří z vás zůstali ve svém rodišti, ostatní zavál osud do všech koutů naší vlasti, za zaměstnáním, za rodinou. Dnešní den je proto velkou příležitostí, jak se setkat s přáteli, kamarády, bývalými spolužáky, zazpomínat na krásnou dobu školních let, bezstarostného mládí a zároveň se pobavit o tom, co všechno se za uplynulých 5 let v našich rodinách i v naší obci změnilo. Od setkání v roce 2006 se v Římově v roce 2007 uskutečnila oslava 750 let, od první písemné zmínky o obci nově jsou instalovány akátové herní prvky na dětském hřišti. Máte slavnou
vyrobili právě tito nejmenší ve spolupráci s paní ředitelkou. A zároveň bych chtěl poděkovat i maminkám těchto nejmenších za ušití krásných oblečků. Děkujeme. Pět nejstarších občanek s trvalým pobytem v Římově, kterými jsou paní Františka Pecková, Římov 49, paní Žofie Bobková, Římov 123, paní Zdenka Bartíková, Římov 111, paní Marie Čurdová, Římov 6, paní Božena Chromá, Římov 107. Bohužel z důvodu zdravotního stavu se nemohli všechny dostavit. Nepřítomným ženám budou květiny a dárky předány prostřednictvím přítomných rodinných příslušníků. Takže já bych poprosil paní Bobkovou, nebo půjdu za vámi. Thank you.
čas rychle letí. Kde jsou ty zlaté časy, kdy jsem si jen hrál a svět byl pro mne ráj. Byly to krásné chvíle, zpět nevrátí se více, jen srdci zanechali vzpomínek na tisíce. Tam daleko v horách, v malém údolíčku, tam jsem zanechal vše, co bolí v mém srdíčku. Tatíčka, matičku a kamarády věrné, kteří mě v mládí měli tak rádi a zlásti dali mě vše. Za nocí, když usínám, často si rád vzpomínám na mládí to své, dnes dávno ztracené. Ve snách vidím domov svůj, nejdražší poklad ten můj, který mě dal své mládí a celý ten život můj. Tam daleko v horách, v malém údolíčku, tam jsem zanechal vše, co bolí v mém srdíčku. Tatíčka, matičku a kamarády věrné, kteří mě v mládí měli tak rádi a z lásky dali mě vše. Tatíčka, matičku a kamarády věrné, kteří mě v mládí měli tak rádi a z lásky dali mě vše. Jsou chvíle, mámy ve, které časem přijdou zpět, tak jako z jara slunko zářivé přijde zlíbat první květ. Jen mládí nevrátí se nikdy víc, již nevíde nám svojí láskou vstříc. A ten, kdo nepoznal pohádky té, musí se jí navždy cít. Nikdy se nevrátí pohádka mládí, ze všech pohádek ta nejhezčí. Nikdy se nevrátí marné volání, jednou se snad rozloučí. Proč osud dává tak málo lásky nám? Proč všechno zůstane jen vzpomínkám? Nikdy se nevrátí vzpomínkách, najde útěchy ten, kdo mýval někdy rád. To ti jediné jsou štěstí úsměvy,
které život může dát. Kdo vzpomínku na první lásku má, tomu se žití navždy krásný zdá. A ztracenému mládí navzdory naposledy zaspívá. Nikdy se nevrátí pohádka mládí. Ze všech pohádek ta nejhezčí. Nikdy se nevrátí marné volání. Jednou se s námi přec rozloučí. Proč osud dává tak málo lásky nám? Proč všechno zůstane jen vzpomínkám? Nikdy se nevrátí pohádka mládí, která je všití jen jeden rád. Slunce již zapadlo za Petřínem, na Prahu podvečer pad. Nad řekou zahalen modrým stínem činí k nebi náš Vyšehrad. Chaloupky podskalské níž se skání, klečí jak v modlitbě přiklekání. Nad jejich střechami tichý zní hlas, jenž volá na věčný čas. Mám domeček pod skalou, lásky věrný svůj hrad. Tam chodívám za milou, již mám opravdu rád. Jen svou tichou píseň tam, po lásce Vltava hrá. Mám domeček pod skalou, mám tě opravdu rád. Uběhnou vody a ubíhá čas, podskalí zmizelo nám. Podskalské srdce však zůstalo v nás, tu pevnou víru dnes mám. Chaloupky podskalské čas dávno vzal, tvrdý kus života za ně nám dal. I když nám jak voda ubíhá čas, podskalské srdce je v nás. Mám domeček pod skalou, lásky věrný svůj hrad. Tam chodívám za milou, již mám opravdu rád. Jen svou tichou píseň tam, o lásce Vltava hrát.